Tohodle využijte, pokud pracujete ve službách. Ve službách je výborný to, že vyměňujete svůj čas za peníze bez nějakých počátečních větších nákladů. To znamená, že si můžete dovolit pracovat i za menší peníze, jenom díky tomu, že nemáte žádné výdaje. Pokud bych začínal například jako kadeřník, tak bych se snažil kontaktovat co nejvíc lidí, ať si tu vaši službu přijdou vyzkoušet. Pokud si za ní opravdu stojíte a víte, že to děláte dobře, tak je jenom potřeba to dostat mezi lidi. Pokud mu řeknete například nějakému novému klientovi, že ho ostříháte zadarmo, ale chcete od něj potom upřímnou videorecenzi, tak si myslím, že na to klívne. Pokud úplně začínáte, tak si klidně jenom řekněte, kolik byste každý den nebo každý týden, každý měsíc chtěli mít klientů. Pokud chcete na začátku třeba stříhat 10 lidí týdně, tak si jenom rozvrhněte ten kalendář tak, aby po každý to okno bylo plný. A jednou budete stříhat za těch 500-600 korun, ale jednou třeba taky budete stříhat za 100 anebo za 0. Ale ten kalendář se vám bude pořád plný. Noví a noví zákazníci s váma budou mít novou zkušenost a můžete si taky do dalších měsíců je takhle úplně jednoduše nabrat. Oni budou spokojení a příští měsíci už vaši službu zaplatí za plnou cenu. A jako takový bonus na závěr, tak ještě od nich můžete dostat tu videorecenzi nebo jakoukoliv jinou recenzi a tu si dá potom na sociální sítě. A to vám pomáhá budovat další důvěru a další důvěru. A mám ještě jeden tip, ale to vám řeknu až v příštím videu, takže mě určitě sleduj a koukni se na můj profil pro další tipy a triky.